Pojďme si představit zápas podle pravidel MMA Contender. 3x3 minuty ve váze do 70 kg. Jako první Šedý roh, 19 let, 188 cm, 70 kg váhy. Zápasová bilance, 8 výher, 2 porážky. Trenéři Petr Šlahor a Michal Mankiewicz za OKTAGON tým Češny. Alex Hutyra! Jeho soupeř, vínový roh, 19 let, 185 cm, 70 kg váhy, zápasová bilance 9 výher a 9 porážek. Trenéři Petr Monster Kníže, Lukáš Barta a Viktor Šebák za MMA Monster Gym Tomáš Žoleček! Poprvé dneska pravidla MMA Contender. Víceméně něco mezi amatérskýma a profi MMA. A my si myslím, že můžeme sledovat nástup nový generace a nový éry MMA zápasníků, protože tohle jsou 20-letí kluci, kteří jsou jako obrovsky zkušení a je to budoucnost prostě MMA za mě. Rozhodně. Souhlasím s tebou, Alex Hutyra prohrál loni s Petrem Beranem, taky z Monstru, a Tomáš Žoleček a Petr Beran mají mezi sebou takovou menší rivalitu, samozřejmě dobrém, takže dneska se ukáže, jestli Tomáš předvedl lepší výkon než loni Petr Beran, který porazil Hutyru na body. A uvidíme hnedka komplexní MMA, kdy to po 30 vteřinách Žoleček bude chtít vzít na zem a uvidíme, jestli mu to jeho soupeř dovolí. A Hutyra zatím odolává a vypadá, že to nedovolí. Žoleček ho teďka špendlí ke kleci a Hutyra tak netradičně patovky do zadního stehna. A Žoleček kontroluje stompem. A pokud ho takedown vzdal. Ale vidět právě ta zkušenost, o které jsem mluvil, prostě to pustil a jede se dál. Tady už prostě to MMA není o tom, že někdo postojář, někdo zemář, ti kluci už jsou strašně komplexní a zkusí to nahoře, zkusí to dole a co funguje, tak to jede, no. Je taková rozbíhaná kombinace rovných. Tomáš měl z různých důvodů delší pauzu, byť... A znova tam nabíhaný takový dlouhý rovný od Hutyry. Byť pod tuhle organizaci patří, tak dlouho nezápasil, je to po 10 měsících. Duel po TIF. Teď pokus o tvrdou zadní od Tomáše. A Alex Hutyra už tam okopává tu nohu a... To je asi 7. nebo 8. louky, který už tam přistál. Chce tu nohu pokusil zvednout přední, ale puška z přední na hlavu. A znova ten low kick. Jo, nohy zatím Alexovi fungují výborně. A slyšíme to i z rohu, že ruce low kick, takže asi gameplay je takový. A Tomáš teďka znova pokus o takedown a už daří. Krásně. Krásně to podkopl ještě, ale Alex se skvěle zvedá. Posledních 15 vteřin. A znova to pouští a nechce se vysilovat, to má zkušeně. A znova ty rozbíhaný rovný údery. A překlopený přední high kick. Zatím výborná taktická práce od Alexe Hutyry, první kolo. No já si myslím, že hotovo. A Hutyra do toho letěl do důvodu. A Tomáš otočil na chvilku ten guard. A už je zase ve svým. A vrací taky low kick.
A zadní trefená. Krásná zadní od Tomáše. Překlopená. Tomáš tam hezky kontroluje s tím předním hákem. A pak Alex tam chodí s těma rovnejma tak napřímo. Hodně otevřenej. Znova ten přední hák. Tomáš zatím v tomhle kole vůbec nekopal, jenom v ruce. Si teďka po jedničkách se přestřelil, po jedničkách, po dvojkách. Tomáš teďka zkouší high kick a znova ten takedown a teď ho už dotáhaš na zem, ale Alex se zase zvedá. Zase mu z toho utíká. Tomáš jde dozad, uvidíme, jestli to Alex dokáže otočit na zpátek. Asi to vypadá, že jo. Vidíme, jestli to Tomáš znova pustí, a nebo tentokrát bude důslednější. Zkusí tam něco vymyslet. Alex tak oťukává hlavu v tom klinči. Tomáš je špendlí k té kleci. A pokouší se znova, otej nám to nevychází a teďka Alex no, tam zkouší vidět tam gilotinu, ale Tomáš hezky tam vylizá, ale spadli do ní. No, tohle chytil Alex výborně, ale hned to pouští a bere záda. Přechází dozad a hezky hnedka otlouká. Tomáš tam nabízí záda a už to staví na hlavu. Alex to tam teďka dobývá. Tomáš se dostal z té pozice a teďka dostal takovej místo kolena high kick a tam je tam ten... To byl kop do hlavy a znova je ve velkých problémech a Alex... Na 10. teda druhého kola to vypadá. Tomáš ve velkých problémech a zachránil save the bell. Tak uvidíme, co třetí kolo, jestli se z toho dokázal zpamatovat. A znova ten přední hák. Myslím si, že Tomáš teď bude muset svýho soupeře chtít ukončit. High kick, ale... A taky potom jde. Alex mě přijde koncentrovaný. A znova tam nakopá ten low kick, teďka dva za sebou. Těch low kick už tam pár přistálo a Tomáš se pokouší o takedown. Se štěstím ho doručil. Ale tomu vyšlo a poprvé dokázal i udržet pod sebou Alexe. Dostali se do pozice a bere si plný mount. Ale neměl háčky. Alex hezky otáčí. Alex to parádně otočil. Skvělá práce teď od Alexe. Tomáš tam pokouší kimuru, ale ne. Alex to má chycený hezky za trenky zevnitř, za stehno. Vidíme tam, jak tam dává tu ruku pod tělem Tomáš. Ještě minuta a půl. Alex se snaží ještě dostat do výhodnější pozice. Tomáš se snaží naopak spod Alexe dostat, odtlačit. A má tam triangle, zkouší. A Alex mu tam nepustí tu druhou nohu. No. Alex teďka hezky odbránil ten triangle.
vlastně i předtím tu Kimuru. A teď hezky Tomáš hezky nevstává ještě. A nabízí záhra. Už tady jednou bylo v předchozím kole. Znova se to přetáčí. Poslední půl minuta. Alex bere teďka na oplátku plný mount a zkouší ground and pound. Tomáš nabí to záda a má to tam chycený. Ale Tomáš se z toho dostal dobře. A teď si zaklekl tu ruku, a to je, ale to je nepříjemná pozice teďka. Tohle je ne... Ale Tomáš se znova dokázal přetočit. Tohle už Alex nestihne ukončit. Ale... Skvělej MMA zápas. Komplexní, plno technik, plno útoků, jak na zemi, tak v postoji, plno obran. Skvělý. Ovšem vítězem tohoto duelu v rámci MMA Contender na 3x3 minuty ve váze do 70 kg je jednomyslným rozhodnutím rozhodčích Alex Hutyra!